možné, ty už to neber, holku, a... A to tady skutečně takhle je. No už to neber, dej to mně. Si kousek. Ne, to já až to neberu, no, já jsem nevěřil. Já si takovou dneska, že to loučení do toho. Dáme, ano. No tak, ale tak zahrajeme něco na hemu, muži, kluci. To je výlučný, to je výlučný. Co máš rád za muziku, jako žánr, styl? No ne, to je píseň. Bude to o tobě, totiž ta písnička. Jak poprvé v životě vidím na svém koncertu toho malého muže. Vůbec možná v celém svém životě. Toho malého muže. A co je to za žánr? Jako rock, reggae, ska, disco, koule. Reggaečko. Aha. Tak počuji na hrát. Ale to nám zatočit, zatančit a mít dobrou, jak pobřeží hlídku.